Při putování Rumunskem jsme navštívili Solný důl v Turdě, Korvinhrad, dátská opevnění, českou vesnici v Banátu Svatá Helena, projeli jsme Transalpinu, skanzen v Sibiu, překonali jsme Transfagaraš, hrad Bran, Sigisoaru, malované kostely na severu Rumunska a navštívili jsme veselý hřbitov Sepente. To jsem nebyl já. Do Rumunska jsme se přesunuli přes Rakousko, Slovensko a Maďarsko. Přespali jsme ve slovenském Štúrovu, odkud jsme přes Dunaj pozorovali baziliku svatého Štěpána, postavenou v roce 1822 ve městě Esztergom. Je to největší křesťanský chrám v Maďarsku. Takhle vypadá první ranní vstávání ve Štúrovu. Sluníčko nám svítí. Kouk, Marečku! Bav. Dobré ráno. Slunce už vysouší loužičky, nebudou studené nožičky. Slunce má k sušení vlohy, osušíme dlouhé nohy. Žádný vítr, žádné blesky, to je hezky, to je hezky. Teplý vánek houpetě, to je hezky na světě. Slunce už vysouší obilí, i moje nožičky kobylí. Vzbudíme strýčka i tetu, aby se chystali k letu. Žádný vítr, žádné blesky, to je hezky, to je hezky. Teplý vánek houpetě, to je hezky na světě. Po projití vstupní chodbou jsme nejdříve obdivovali hladké stěny vytěženého dolu. Poté jsme sešli dřevěné schodiště a před námi se objevila rozlehlá prostora, hluboká 90 metrů a dlouhá 80 metrů. Bylo zde 13patrové schodiště, skleněný výtah a na dně této prostory byly různé atrakce, jako ruské kolo, amfiteátr, dětské hřiště na badminton. V nejhlubším místě bylo jezdírko, na kterém jezdily lodičky a upravené sezení pro odpočinek.
Sůl se zde těžila už v antice. Těžba dosáhla vrcholu ve středověku pod vládou Maďarů. Těžba zdejší soli byla ukončena už v roce 1932. V roce 1992 byla Turda otevřena veřejnosti jako muzeum. Renovace prostor do nynější podoby započaly ale až v roce 2008 investicí přibližně asi $6 milionů. Corvin hrad byl založen roku 1446 rodem Huniady. Své jméno získal podle Matyáše Corvina. Uvnitř hradu se nachází muzeum, kde se můžete s historií stavby seznámit podrobněji. Byl zde vězněn otec Vlada Drákuly. Já na to člověk bude přijít, ale buď chvíli tomu než je zastaví trka, bude sesedat, tomu se s ní nelajzne. And if you want these kind of dreams, it's Californication. It's the edge of the world in all of Western civilization. The sun may rise in the east, at least it's settled in a final location. It's understood that Hollywood sells Californication. Ve Svaté Heleně jsme byli ubytováni u pana Peka. Na něm bylo zajímavé to, že za vlády komunistů přeplaval Dunaj a přes Itálii se dostal do Ameriky, kde pracoval několik let jako taxikář. Okolo Svaté Heleny je spousta větrných elektráren, které si myslím, že docela okolí hyzdí. Very own constellation. A teenage bride with a baby inside, getting high on information. And buy me a star on a boulevard, it's Californication. Space may be the final frontier, but it's made in a Hollywood basement. In Cobain, can you hear the spheres singing songs off station to station? And Alderon's not far away, it's Californication.
Dunaje se nachází socha dánského krále. Svou výškou 55 metrů se jedná o jednu z největších soch v Evropě. Vytesána byla mezi léty 1994 až 2004. Destruction leads to a very rough road, but it also breeds creation. An earthquake's out to a girl's guitar, that's just another good vibration. And tidal waves couldn't save the world from Californication. Hey, I surgeon very well to break the spell of aging. Sicker than the rest, there is no test, but this is what you're craving. Firstborn unicorn, hardcore softcore. Dream of Californication. Dream of Californication. Dream of Californication. Dream of Californication. Cesta byla využívána již za vlády Římanů. V průběhu druhé světové války byla německými vojsky upravena. V současné době je na cestě prováděna rekonstrukce již od roku 2007, takže povrch má nový asfaltový, ale najdou se zde i úseky s povrchem šotolinovým. Nejvyšší bod této cesty je průsmyk Urdele a to je ve výšce 2145 metrů. Vzhledem k výšce takto položené silnice bývá v zimních měsících tato silnice uzavřena. Délka silnice je 148 kilometrů.
Transfagaraš je 90-kilometrová silnice s asfaltovým povrchem. Atraktivnější úsek silnice je ze severní strany, tedy od obce Kartisoara až k tunelu Balea Capra, který leží na vrcholu tohoto silničního úseku. Tento vrchol se nachází mezi dvěma nejvyššími horami Rumunska, a to horou Moldoveanu, která je nejvyšší horou Rumunska s nadmořskou výškou 2544 metrů, a horou Negoiu, která je druhou nejvyšší horou Rumunska s nadmořskou výškou 2535 metrů. Severní úsek silnice prochází také nedaleko jezera ledovcového původu Balea, ležícího v nadmořské výšce 2034 metrů. Údolím na severní straně přímo nad silničním úsekem Transfagaraš vede vysutá kabinková lanovka, která jezdí do stanice u jezera Balea.
protistrana úseku Transfagaraše se nachází na druhé straně tunelu Balea Capra, který je zároveň nejdelším tunelem v Rumunsku s délkou 887 metrů. Tunel protínající pohoří Fagaraš má výšku 4,4 metry a šířku 6 metrů. Serpentíny Transfagarašské kaskády vedou níže kolem vodopádů ležících na řece Arges, která pramení v jezeře Balea. Vodopády, které jsou velkou atrakcí turistů, jsou se svou kaskádou o výšce 68 metrů nejvyššími svého druhu v Rumunsku. Spodní úsek silnice Transfagaraš vede kolem přehrady Vidraru, ležící na zmíněné řece Arges. Přehrada byla vybudována v letech 1960 až 65, kdy se po dokončení stala s vodní plochou 890 hektarů a objemem vody 465 milionů metrů kubických, 5. největší přehradou Evropy a 9. největší přehradou světa. Pod přehradou Vidraru se na skalním útesu nachází hrad Poenary. Toto byl hrad, kde sídlil Vlad Drákula, zvaný Napichovač. Mauzoleum Matejas bylo postaveno v letech 1928 až 35. Skládá se ze 2 budov. Kostnice, ve které se nachází pozůstatky více než 2300 rumunských vojáků, a muzea věnovaného historii první světové války. Secrets in my mind for too long now. There were things I should have said in the darkness. I was stumbling for the door to find a reason. Hrad Bran byl vystavěn v letech 1377 až 82. Do jeho prostor je situován román Hrabě Drákula. And the cold light of day, the misty ghosts of childhood fears, the pressure is building and I can't stay away. I throw myself into the sea, release the wave, let it wash. Vlad Drákula, přezdívaný později Napichovač, se narodil ve městě Sigisoara, tehdy malebném a velmi bohatém. Od 12. století, kdy vzniklo, se stalo střediskem pro obchodníky ze širokého okolí. Postavili ho němečtí osadníci, ale pak se zde zapsaly snad všechny kultury, které nějak Evropu zasáhly. V době, kdy sem dorazil valašský vojvoda Vlad Drákula, patřilo město Maďarsku. Dominantou města je citadela, kde žil Vlad, jeho bratr Radu i jeho otec ve vyhnanství. Sigisoara má dnes jedno z nejzachovalejších městských center v Evropě a citadela se dokonce stala památkou UNESCO. Turn
Na tomto hřbitově jsou bohatě vyřezávané a pestře zdobené náhrobky. Na níž jsou zobrazeny buď portréty zemřelých nebo obrazy z jejich života, vytvořené na přání příbuzných a doplněné veselými veršíky. Z těchto důvodů se tomuto hřbitovu říká Veselý hřbitov.